The time has come. Odin, it's with us! Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Assassin's Creed Valhalla. Jsem tady já, Lukas. A dneska já jsem dostal trošičku chuť na vylepšování, ale na to, aby jsme si vylepšili naši vesnici, tak jako jednak potřebujeme ty surové materiály. A ty jedině získáme z raidu, takže já jsem tady 400 metrů od nějakého raidu na, myslím, Essex nebo něco takového, nebo kde to je, ne, na Kentu, tady je nějaký... Rakulf Monastery, no a jako uvidíme, tady tohle bych chtěl určitě vyrejdovat. Potom ještě tady máme v podstatě jeden v Sussexu. Jo, to je 160, to bychom taky měli dát. Jo, nevím jestli tady tohle stihneme, jo, když samozřejmě to stihneme, to jako myslím si, že se nemusíme bát. Tak potom tady máme ještě jeden, který je tady ten Eurvish Kair, jo, tak tady tohle sto, tak tady je 190 síla, takže to do toho bychom se možná taky mohli docela pustit. A když nám ještě zbyde čas, dámy a pánové, tak bych se hrozně dneska chtěl sejmout tady toho Redwaldu definitivně a tady toho Kendala. Jako máme toho dneska docela dost a samozřejmě ještě chceme vylepšit vesnici, tyma, do toho je tolik, že úplně nestíháme. Já dneska určitě tady v těch kostelicích, tak budu brát jenom ty nejdůležitější suroviny, nebudu hledat ty bedny, jakože ty vedlejší. Je, teďka jsem to někomu rozbořil člun, ale to je v pohodě, to je v pohodě. Každopádně, jo, tady máme ten klášter, který půjdeme rabovat a my tam můžeme přijet jedině, jasně, my tam můžeme přijet jedině tady. Tady tohle by měla být síla nějakých 160 a já dneska v podstatě mám... Můžeš, prosím tě, jo. Já dneska jsem si dal duální zbraně, jo, nemám štít tentokrát, nechal jsem ho prostě doma, jako ve vesnici, uran dvě v posteli, ne, kecám, každopádně. Minule to bylo jako docela v pohodě. Tak, pojďte, kluci. A já jsem chtěl vyzkoušet, jak tady funguje ten dual wield, protože tady můžete mít dvě zbraně v každé paprči, což je docela na jednu stranu zajímavý, ale nevím, jak se mi s tím bude bojovat, jako máme tam to kladívko, máme tam tu tu sekirku, tu huskarlovskou, což je docela v pohodě, tak jdeme zrovna sem, tak jo. Borec, I smell silva here. Kao, pěkně, vole, tak pojď, odval to a jdeme si nabrat naše zásoby. Ráf, materiál, perfektní. Tak, otevřeme tady dveře do sklepa, nevím, čoče, zvláštní je to, že... Jako jdeme jakýmsi podzemím, což je takové, nevím, jestli je tady tohle to official cesta, ale jako... Kurna, to je úplný dungeon tady. Tak, pojďme. Jo, opatrně. To je krása. BOOM! Tak jo, dejte si sekírky. Nabídnu vám. Ty vodo, tady je to velice zajímavé. Lokace normálně úplně jako potemněla. Tak, tady to standard Benra. Uflágnem ten štít do hajzlu. Tak pojďme. BOOM, kámo, ten Valkyrie jump, ty vodo, je mega luxus. Protože prostě, ježišmarja, hoši, vy tady stříláte úplně jako dušu. Držel dvě rány, jak jsi to mohl dovolit? To jako vůbec. Tak jo, hele, tady máme mezi nima vojáka, trefíme se, máme tam moc hlaviček. Ježišmarja, jo, kámo, trefil jsem se, what the hell, tak jo, je tady někdo se mnou? No, dívej se, parádička. Já bych říkám, dneska chci určitě vylepšit vesnici, protože tam máme kopu věcí, které ještě vylepšit můžeme. Máme to myslím na pětce ze šestky, takže to určitě uděláme a taky možná bychom mohli si povylepšovat nějaký gear, uvidíme. Tak, hele, tady máme vojáka, já si z něho seberu lutíček, protože já jsem taková, beru všechno. Tak, berem. Pojď, Ferdo. Spoils of war, přesně tak, jak říkáš. To už mi ale pomoct. No, výborné. Tak, ještě jedna, 67 metrů. Mimochodem tady ty raidy už té 160. My teďka máme sílu mimochodem nějakých 180, 187. Jako ten raid už je teďka úplně mega v klidu, jo. A mě by zajímalo, jestli dáme třeba tu 190 nebo něco takového. Kurde, pěkně si tady spinuješ.
You spin me right now, baby, right now, kámo, tak hodně. Vedle. No, tak, já musíme přestat střílet na dálku, protože já bych si chtěl vyzkoušet, jak funguje ty dual wieldy, no. Kámo, tak teďka jsem úplně viděl, jak to tady po mě háže tady ten Frank. Jau, ty vado. Jako, je to zajímavý kombat, ale takový chaotický, já nevím, jestli se mi to líbí. Tak jo, tady máme tři, nebo čtyři týpky. Jde s tím mimochodem counterovat? Jde s tím counterovat, jako docela pozitivně. Mimochodem ta Huskarlovská sekira, tak v podstatě každých pět hitů, myslím, dá kritičák. Což je jako docela easy. Ale jo, jako teďka jsme tady pokosili tři týpky, ubrali nám jeden život. Tak, Kemi, ale už mě nechty, vado, už bych rád zase jako si tady dělal svůj biznis a otevřel tady velikou sílou ty dveře. Byl by dobrý upgrade, kdybyste tady měli abilitu, že v podstatě za jeden adrenalin můžete ty dveře vyrazit sami. Stejně tak ty ostatní věci. To by bylo jako hodně pozitivní. Tak, hoši, utíkejte, jdu si pro go, lidíčky. Tak, to by bylo jakože docela v pohodě, no, ale nevím, jestli něco takového by prošlo, no. Že bychom tu skupinu vůbec nepotřebovali. Bychom si nabrali jenom všechny věcičky a naplnili bychom si adrenalinový bar a šli bychom to raidovat sami, to je asi blbost, ne? Nevadí. Tak, já si tady pozdoplňuji zásoby. Máme tady někde třeba šípy? Už já jen 20 šípů, jako, to je docela bída. Já o nich mluvím a oni tady jsou pěkně. Tak, tady budou určitě nějací šípaři. Tak, pojďme. Ale jo, jako, kombí se s tím slušně, ale je to pořád také pomalé. Ono to kladivo je dost těžké, na můj vkus. Co můžu potom zkusit svapnout? Kamo, kam vyletěl, ty vada, já jsem ho zatřískl jak hřebík do země a on vyletěl navrch. To trošku nepovedlo, ne? Tady tihle typci, mimochodem to kladivo je hrozně dominantní tady v tomhle tom. Vždycky dáme, já v podstatě zmáčknu shift a levé. Úplně totálně zničím, úplně nasráč. Hele, šípy jsem tam viděl a tady máme ještě truhličku, tak já ho teda vemu, víš co. Když už jsme tady, tak ať se tady nemusím vracet na dvakrát. Kamo, kde máš ten štít? Tak, perfektní, tady byly ty šípy, já si zeberu s dovolením. Čiže jako vojáků tady mají fakt hodně, docela překvapuje to, že to nebránili vůbec. Nebo mně to tak přišlo, jo. Tak, tady ten štítař. Musíme, Eivor musí trošku rozflákat mu. Jako zmizel hodně rychle. Co si budem. Tak, tady bychom to měli podpálit, ne? Nebo už jste to tady vypálili? Já tady ukážu, tady ještě trošku tady podpálíme tady střížky, ať to tady trošičku hoří a plápolá. Tak, to lešení chytne? Nebo ne, nechytne. Ukáž tady stromečky, všechno tady podpálíme. Tak, tady tohle z toho ustřelíme, tak zničené všechno, paráda. Tak, dobrý, borci, v pohodě. Zvládáme. OK, zpátky na loď. Dobra, pánové, já se tady tuhle říčku užívám, kor tady ty raidy, protože to je také uklidňující, nemusíte na ničím přemýšlet, prostě jenom jdete zabíjet a máme mimochodem kočku v podpalubí, nebo jak se tomu nadává. Tak, super, máme tady tenhle ten raid dokončený a já jdu plout, jasné, here, dobrý, takže první odbočka doleva, když pojedeme teďka vpravo, všichni to chápeme. Wow, dámy a pánové, já jsem teďka tady jel a tady byla normálně pastička, ty vole, od banditů, no tak to vůbec. Tak to vůbec, jako já jdu okamžitě to tady jim vysvětlit. To je jako, co to bylo za past, ty vado, tak to, jau. Já si tady v klidu pluju a najednou, ty vado, tady takový ambush, tak to jako vůbec. Já jsem čekal, jako, víš co, bylo tady takové jako to zvláštní, ale tady tohle to jsem opravdu nečekal, ty vado, já říkám, ty vado, to je nějak moc úzko u sebe, tady ta řeka, jo, a říkám, ty vado, tak to asi nebudu pořád paranoidní, já tady tohle to mývám docela často, že se mi pořád něco nezdá, ale jako tohle to je teda extrém. Co si budem, můžu to zhodit nějak dolů, tady tu blbost? Myslím, že jako můžu, protože já to nějak prorazím, ty vado, naší bárkou,
kterou mimochodem ještě nemá své jméno. Tak. Vystřílejte to úplně maximálně. Doufám, že jak je zabijeme, tak že to zmizne, jo, protože ty vada, já nevím, jak to mám tady proplout. Ale jako brutální pastička, řekněte sami, ty vado, tohle to jako... Já jsem tady, kolik jsem ještě o to? 1300 metrů a jako... Pěkné, tak jo, spadlo to, nespadlo to. Tak jo, jak to mám ale udělat teďka, co? Jak to mám udělat, jako já nechci to opustit. Tak pojďme. Musíme to prorazit. Jo, jde to, parádička, OK, tak jo. Já jdu dál, dámy a pánové, já jdu dál. Jsme 270 metrů od cíle, takže pojďme jako konstantní atak, ty vado, tady mají aj ano, má akvadukt, ty vado, to je má obydlený akvadukt. Tak to je hustý, kamo, proženeme přímo do kameňu, ale nevadí, v pohodě, já to prostě beru, oni jsou prostě někdy jiný. Hele, máme tady další rejdíček dnešního dne a ty kráso, a tady už jsou trošičku silnější, tady ten lukostřelec vydržel dvě hlavy, to není moc dobré. Tak, tady tohle marksman, já jsem se možná netrefil předtím do hlavy, tím to možná bude. Tak, ukáž, máme tady nějaký pokalt, nebo něco takového, nazdar marksmane. Ty kráso, to už vypadá jak solidní pevnůstka. Jo, tady už máme. Ty krásu, Benre! Tak pojď! Proč to na něj nefungovalo, čoče, on to jako vykantroval, jo? Mně jako nelíbí se úplně, jako co si budem, ale jo, jako je dead prostě. Já jsem si myslel, že tady tyhle si to prostě, když jsem ho viděl v tom traileru, jo, tak jsem si myslel úplně, že bude prostě něco víc, ale jako, kdyby jich bylo třeba 5, tak si myslím, že asi nedáme, jo, ale jinak jako asi v pohodě. Tak, tady to dáme odbouchnout. Já mám ještě Franka na vrchu. Perfektní. Hele, sekirníček, ty klučino, ty nestřílej mi tady do mojich bojovníků vikingských a radši mi pojď tady pomoct kurňa prorazit tady branku. Tak, tady to otevřeme, pojďte borci dovnitř, mi někdo tady pomoct, potřeboval bych tady otevřít truhličku. No, kurně, ale tady tohle to je, tady ten barák je děravý, jak kdyby tady ma stříleli ty rok T-34, jako to není úplně v pohodě. Kurně, tady díra, tady se přestřeloval kámo, mé štuk, mé s PZ3. Cože? Co jste řekl, Luke? Dva německé tanky, jak se mohli střílet, to nevadí. Já jsem myslel T-34. Ochu, tady tenhle ten týpek, tak ten vypadá mega krutě. Já ani nevím, kde jsem ho naverboval tady do klučinu, jako, ale vypadá jako hodně štylově. Tak jo. Hele, tady na nás čekají pěkně. Nazdar, Franku. Jsem to úplně nestihl, tak počkej, tak a lup. Wow, boom. Moje kámo zaštítovaný zlomil ruku aj přes štít. Tak, dej si, Franku, co pak? Mně se líbí, jak my je vždycky zhodíme a pak na ně můžeme jenom dupnout a to je v podstatě úplně všechno. Tak, dup. Paráda. Hele, tak tady tohle je, kámo, jak tady... No, mně se nevyhneš. Tak, tady máme... Ty krásu, pěkná rybařina. Skočil jsi tady jak divoká ryba, ty vado, no má je candát hochu v metinu. Tak pojď. Jsi debílek. Kámo, tím kladivem, chápeš to, dostat prostě po kníru. Pojď, já mu tu obranu prorazím, jdeme. Jo. OK. Boom. Tak, pojďme, zhodíme ho. Stačí silný úder a švácnout mu kopí do hrudníku. Tak, dej si, kámo, ty krávo, Eivore, ty, my jsme tak přeexpený úplně brutálně, ale to první boss fight přijde a potom, no, Luke, jsi zemřel, tak to si prostě slabý, jako. Tady jsou zavřený dveře, jak my se tam dostaneme, co? Jak se tam lidičky dostaneme, tady bude nějaký okénko, že? No tady má? Jo, tady má, tady je cesta. Cesta je, aby to Eivor prorazil kladívkem. Tak, máme tady nějakého Franka s náma? Ahoj.
Tady tenhle se vypadá fakt jako mega krutě, ty varo. To chci taky takovýhle armor. Jako, to je poctivý bojovník toto jako. Tak, já mám ještě loot čestku pěkně. Tak, ještě něco tady v té velké místnosti? Vypadá to, že ne. Tak a já jdu tady ještě na dva pokaldíčky. Nevím, proč to dali jako sudy, jako prostě od kdy zásoby mají, vole, značku sudu, ale nevím, nevím. Hele, tady máme, kam je tady má vchod? Nikdo neví, že? Nikdo neví, já to vemu svoji ultimátní cestou proti obou střelcům tady. Ty krávo, jau! To muselo sakra bolet. Kámo, kam měříš, kam měříš? Tak tady tenhle ten týpek byl vyloženě totálně zmatený. Kabum. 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 Tak, můžeme střílet z balisty, ukážu si, zajdu pro šípy. Nechám se trošičku podpálit, prdel. Tak a teďka hledám cestu, tamhle jsou zásoby a tady jsou zásoby. Dobře, jdeme prvně vybrat tady ty. V tomhle z tom kostelíčku. Pěkně, Eivor, kámo, no tak tomu říkám parkour, jako. Supak, Chemi, ty jsi spadnul úplně. Neudržíš rovnováhu, nebo jste ještě drunk, kámo, z minulé noci, jako. Perfektní, ty vado, tady tenhle ten... Wow. Jsi si jistý, že tady tohle to chceš podstupovat? Můžeš tam chargeovat ty runy, kámo, ale myslím si, že... Wow, dobře, jako je ostrej. Je ostrej, berem ho. Ukáž, já na něj dupnu, já na něj dupnu. Tak, perfektní, už můžeme. Jste ready? Jste ready, pojďme. Boom. Anybody here? Není tady vůbec nikdo, perfektní. Já tady vyberu tady tu malou, zatím se připravte, borci, a potom hrajem. Připravte se, až duchl jsem do něho a... Ty kráva, tady tohle ten týpek vypadá fakt jako krutě. Kam mohl bys? Hej. Halo, mohl bys? Děkuju. Vážím si toho. Za to si tady může zjít jabko tady z té... jak se mu říká... mísa, nebo chléb si tady vem, jo? To je to na mě. Tak, super. Surový materiál jenom přibývají. A teďka tady máme ještě někde... Jo, no je to tady na vrchu, jo? Už je dobrá, jdeme teda navrch. Já nevím jestli... Ty vado, tady tohle to fakt jako vypadá dobře, ono jste tady usídlili někde v tom akvaduktu a to jako se mi fakt líbí, tady ta lokace. Má to také mnohotvárné a ty akvadukty, ty vado, to bylo velký jak svině, to je maximálně. Jo, tady je jenom lutíček takhle a 26 metrů. Na naší úrovni tak nějakama se máme dostat dovnitř, jo, no že dobrá, no že dobrá. Bude určitě tady má, kámo, tady musí být cesta jako někde. Nebo taky, kámo, kam prosím ty skáčeš, ej vole, kam skáčeš, to jsem ti nedal, tady ten povel. Kde jsme byli, my se máme dostat dovnitř, co? Kdo to ví, lidičky, kdo to ví, nepoví. Tak, tady všude máme tady ty dvojitý okna, ty jsou úplně k prdu nám, ale jo, hele, tady máme, jsme se mohli dostat, že? Tady by mohly být někde, jo, chtěl jsem říct dveře, ale nejsou tady. Proč nejsou tyhle dveře? Tady jsou zatarasený všechny. OK. Dáme pánové, hledání dveří s Lukasem. Part 160. Dobře, tady všude jsou ty, jo. Není tady nějaká vedlejší cesta? Je to všude zabarikádované. Ne, my musíme jít skrz ten chrám tam zevnitřku, to jako, to nejde jinak. Ahoj kámo, jdeš mi pomoct, ale já nevím kam je tam cesta. Nazdar Dagu. Tady jsou už, tady je to taky zatarasený do prděle, tak kámo, kam se tam máme dostat, ty vado. Ona je tady nějaká úplně, všichni vidíte tu cestu, ale já ji prostě nevidím, jako. Tohle, nemám nějakýho animáka, to tady bude někde force open a já ho nevidím. Hele, tady. A nebyl to ani a force open, prostě jsem jenom slepej. Slepej retard, jo jo jo, to pohodička. Já jsem dneska trošičku jako lidičky unavený, jo, takže snad jako uvidíme ty čestky příště už. Tak, pomůže mi někdo už? Jasně, Dag, vole, ten nejpomalejší bastard tady široko daleko. Tak, jo man.
se líbí, že vy tam máte nádherně vidět ty helmy, jo, jako, tady mi tady ukáže napůl jako nožičku. Tak, pojď. Jau. Tak, ještě na něj dupneme na Parchanta. Tak a pojďme, Dagu, pojďme to tady otevřít, ať už máme pokoj. Kámo, ta skupina za mnou, ty vado, skvadra totální úplně. Nice, jako, nice. Tak, perfektní, dobrý, takže tady tohle bychom měli. Je dokončený další rejdíček, já se jdu podívat na mapu, kde máme něco dalšího. My máme vlastně tady na vrchu, jsem ještě říkal, že? Jo. Tady ještě půjdeme, tady se ještě zastavíme, jako to už je 190, ty vado, jestli tam potřebujeme nějakého nového animáka, ty vado, a nedám ho. Budu velmi steklej, mimochodem máme nějaké skillíčky, takže já to zrovna rozdělím. Já jsem tady chtěl jet, tady zaujala ještě jedna schopnost counter roll, takže to bychom si a dual wield, nebo respektive heavy dual wield, což jsou v podstatě dvě těžké nějaké zbraně, můžeme wieldovat, takže to bylo jako určitě chceme, že jo. No já tady rozjedu, tak, ty krása, to ještě potřebujeme dva levely, no. Nevadí, nevadí. Kolik máme těch přírodních materiálů, nebo tady těch materiálů, těch... 355, jo, tak to by šlo, to by šlo. To budeme moc udělat teďka hromadu věcí. Hele, lidičky, já se jdu přesunout teďka někde blízko a jak budu zase u toho raidu, tak sám ozvu samozřejmě. Další vesnice k vyrabování, pane! Jdeme na to, jdeme na to. Tak kámo, tady ten sen vypadá taky velmi dobře. Jdeme to raidnout úplně jak raidy a pindy. Výborně, kluci, teď se to jako moc ten raid nepovedlo, musíme naskákat do vody. Ale jo, jako víš jak, prostě pohoda, pohoda. Moc se jim to nepovedlo, loďku jsme nechali v prostředku řeky. Ale lidičky, mimochodem tady tohle je síla 190, takže pojďme. Jau, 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 musíme si dát tady dávat bacha. Já, ty krásu, velký šéf. Tak, skupneme ho pěkně na zem a nabombíme mu, ty vado, knír pěkně. Jau, ty vado. Tak, nebudeš si doplňovat. Tak, pojďme, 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 pojďme. Dobré. Jako vydrží tady toho daleko víc, jako co si budeme. Co si budeme, jako je to 190, ale pořád prostě. Pořád to Ivor dává, pořád nedostávám jako úplně na prdel. Navíc tady je v těch, při těch raidech tolik healů, že to by nemohl dát ani retard, jo, takže... Dívej se, za chvilku chcípnu. Úplně perfektní. Ty krásu, ale tož tady už vás je, borci. Opatrně, tak standard banner bude házet kuší. Teda co? Tak, tady to podpálíme vedle. Dej si. Wow, ale Ferenku, ty mě vůbec tady jako nebavíš. Tak, co takhle sekirky? Ty krásu, jo, tady je ten, tady je ještě... Balista. Tak, dej si. Zajímalo, jestli můžeme rozmrsknout tady tomu hajzlovi ten velký štít, protože kdyby to šlo, tak by to bylo docela jako v pohodě. Tak, pěkně jsme ho rozsekali. Vždycky z metru tady tím, to je hustý. Tak, hele, máme tady, kde pak máme ty bodíky? Já jsem nedal start raid, nebo proč mi tady neukazuje? Wow, dořit ma. Do Říma, přesně to je ono. Ahoj. Máš pěknou helmu. Tak mi ukazuje, kámo, že mám jít na něj. Ty krávo, jako. Slušné. Tak, pobíme tady ty malé píva. Dobrý, Luke, dobrý, dobrý, pohoda, doplníme si. Okej. Okay. Jo, on se tady nabízí s nějakou runu. Go zhodíme. Perfektní. Ty krávo. Standard bearer. Můžeš dát prosím tě už někomu zásah, Eivore. Ajaj, nahnali jsme je k sobě. Tak, výborně, jeden dead. Jau. Mě už jebl tím štítem tak po páté. A tady ti lenci jsou hrozně neobratní. Teda aspoň když mám jako výdrž, no. Nevadí, dáme mu tady Valkyrie jump a měl být konec pro ně. Tak, super. Jako po máslíčku zatím, jako po máslíčku. To byl kdo?
Jsem slepý nebo nevidím? Je úplně to samé, že? OK, jdeme forzopnout tady ty dveře, já nevím, proč se mi tady neukazují ty barely, ale... Prostě... Půjdeme. Tak, pomozte mi to někdo otevřít. Dagu, kámo, jsi úplně zpomalenej, ty vado, pojď mi. Jdeme to tady vyrazit. Tak, bude někdo vevnitř? Ne, ale tady máme zámek, ten určitě odemčem. Tak, super. No. Nebyly tady ještě šípy? Zdálo se mi to. Tak, otevřeme, tak super, jo, tady byly šípy, jasně. Tak, beru, je tady někdo u mě? Jasně, že tady je zase tady ten. Já tady tu postavu, tady tohoto Daga, tak nemám rád, protože ono v podstatě v příběhu, tak jako jde proti nám, jo. Že si prej hrajeme na hrozně Sigurda a jako v podstatě je to pravda, no. Minulém, jo, dělej se, teďka už nám to ukazuje i barely. Nevím, proč tam předtím nebylo, ale jo, jako asi nějaký... A bug, nějaká moucha, nebo něco takového, tak. Může někdo, borci? Jo, tady týpek, co má roušku, to si cením, jako... To si velice cením, je jako, samozřejmě proti karanténě zabezpečený. Tenhle jste třeba roušku nemá, ten má ale zase velký fousy, takže na něho to nejde, jo. Když máte ve fousek třeba vši, tak prostě se to pobije a pak to na vás nejde. Kluky, to jsem vymyslel sám, ano, to jsem lidičky vymyslel sám, perfektní, že? Dobrý, hele, tady mám ještě Marksmana. Tady ti Marksmani, oni vystřelí do vzduchu a dělají také ty kolečka na té zemi, takže... To jako nechcete úplně. Jej, já jsem teďka proběhl ohněm, já jsem takový Daenerys, kámo. Mé... Fireproof. Tak, kam máme jít dovnitřku? Asi normálně dolem, že, Luky? Kam máme jít do budovy? Dolem, přesně to je ono. Tak, může mi někdo pomoct? Ahoj! To si taky pamatuju. Tak pojď. Super. Raid complete. Fiskartum, nebo něco takového, ani to nemůžeme přečíst. Každopádně, dámy a pánové, teďka jsme provedli 3 raidy za nějakých 20-26 minutek, já nevím, cca. A jo, teďka bychom mohli jít vylepšovat, anebo se tady ještě pustíme do nějakých těch zelotů, nebo jak oni se jmenujou. A ne, asi na to kašlem, to si dáme zase někdy příště. Já bych teďka šel do vesnice, protože máme 415 přírodní materiálu a 14,5 tisíce supplies, jako jo, trošku jsem to overloadnul. A pojďme teda do vesnice. No jo, nádherný Ravenshorp, oh yeah. Tak, a teďka půjdeme tady hned doleva a začneme to vylepšovat systematicky jedno po druhém. Ukaž, tady si můžeme dát nějakou výzdobu. Co my si tam dáme, ukaž, dáme si tam koně, ne, dáme si tam Odina, tak sem. Tak, výborné, je tam. Ahoj, Odine. Allfather, give me strength. Ano, přesně tak, trošičku jsem se nechal unést, ale pohoda. Tak, co my tady máme? Tady je nějaký ten Lumberjack, že? Jasné, Feast Buff, Assassination Damage plus 3,8%, perfektní, 1000 zásob, 85. Matrošu, postav to tady, oh yeah, oh yeah! No jo, Lumberjack, nebo co to je? Carys House, jasně, to jsem věděl. Je, máme 4 ze 6, oh yeah, takže nám zbývá ještě docela dost budov. A ještě se nám odemkl vlastně další, no tak to jo, tak, tady tohle je co? Tady tohle je Kettle Farm, což je nějaké na kravičky nebo na něco takového farmička. Takže to tam okamžitě švácni. Perfektní, tak. Zajímalo, co tady v těch farmách můžeme dělat, jestli to je jenom budova jako jenom budova, anebo... Jo, my to můžeme několikrát vylepšit, aha, jo, takhle, takže range damage nám to bude dávat jako lepší a lepší. Tady tenhle ta budova jde taky vylepšit ještě jednou? Nebo ne? Ukáž. Ne, vypadá to, že ne, nikde cedulku nevidím, což je teda jako mazec. Hele, doky by mohly jít ještě jednou vylepšit, ne? To jsem si všiml až teďka, že to je v podstatě víc jak jednou. Doky měly cedulku někde tady, ne? A nikde tady cedulku nevidím. Nevadí, pohoda, já si jdu asi... Jo, ať na to máme světlo. Já nevím proč, ale vždycky, když se snažím s váma natáčet, tak vždycky mám prostě tmu na ten let's play. Úplně to nesnáším.
Ale jako, samozřejmě je to realistické, že se tady střídá den na noc, jo, takhle tak nádherné ráno, pěkně, ano. Tak, kde pak to můžeme ještě vylepšit? Tady je jasně, toto. Tak, tady máme ještě stan, jasně. Tak, co pak uděláme? Jo, tady máme další stan a tady máme... Co tady tohle stan mimochodem? Taká švadlenka? Kaš? Co to je? Maida House, Cozy Place. No nevadí, hele, pustíme to, tyva, co to melu. To je, dáme tam tady... Nějaký dům. Maida's House, já se tam jdu zrovna podívat, mimochodem máme 5-6. Teďka se nám odemkne další budovy v naší vesnici. Ty krávo, to už je vesnice, to už je město. Teďka jsme prej village už, tak to je senzační. New opportunities, grain farm, cattle farm, můžeme ještě vylepšit. OK. Tak, co dělá tady tenhle stapaní? Je tady někde někdo z té budově, nebo jako to je prostě... Hej, nespi, za co ti platím? Zvedni se, no, ty, zvedni se. S ní nejde kecat, aha, tak to je bída. No, dobrý, takže tady asi tahle farma teda jenom přidává toto, teda farma, tady ta paní. Tak, co tady tohle to? Jo, to je jasné, to je ta farma na obilí. To postavíme, kolik máme 108, jo, dobrý. To je pohoda, jako víš co, armor plus 3, to musíme mět, to musíme, všecko musíme mět, ty vado. Wow, nádherná budova. Nádherná budova, ona bude ještě, vidím, tady vylepšit. Já se zkusím vylepšit víckrát. Zkusím to vylepšit po druhé, teďka už nám to vůbec nepřidalo. OK, armor ten potřebujeme. 85, ale ty vado, my můžeme vylepšit už jenom v podstatě jednu budovu. To je bída, to je bída. To je špatný, to je hrozně špatný. Dámy a pánové, kolik tady ještě máme budov? Tady máme ještě docela dost, že? Máme rybářa, toto máme, toto všechno máme. Tady je ty koňárny, tady je věštkyně. Tady tomu bardovi bychom to mohli vylepšit, že? To stojí jenom 60. OK, jdeme to vylepšit bardovi. A nebo, kolik máme těch, kolik jsem říkal? Máme 145? Ne, 125. OK, takže v podstatě, kdyby ještě někde bylo 60, tak to můžeme ještě někde jednou vylepšit, ale nevím, no. Takže bychom zkusili vylepšit tu farmu. Zkusili vylepšit tu farmu, ty vado, co se jako může stát, že jo? Co se může stát, jako farmu v tom potřebujeme. Proč to máme mimochodem pořád Alvis Holger House? To jsem nějak nepokopil. Ale pojďme tady vylepšit. Pojďme tady zdokonalit, jak se říká, ano. To jde ještě jednou vylepšit? Kámo, tak co ti našeptává, kolikrát to jako můžeme vylepšit? To si až srandu, ne? Ale jako tady si už můžeme nabírat pěkně rations, to je hodně pozitivní. A jako nevím, kolikrát tu farmu můžeme vylepšit, ty vado, protože to je úplně šílenství, jako. To jako je hustý. Hele, každopádně. Máme 40 materiálů, což už nám teďka asi k něčemu nepomůže. Pojďme se asi podívat, já jsem se dlouho nešel podívat do toho prémiového obchodu, mimochodem tady dáme asi Odina. Ne, tady dáme ten keltický... Ne. Čím jsme tady dali? Jo, dáme tady Red Dragon. Přesně to tady dáme. To vypadá štylově. No a jdeme se podívat do toho prémiového obchodu, nebo respektive ne do prémiového, do opálového obchodu. Za tím Frankem. Ty vado, tady už je to velký, kde je vůbec hlavní ulice. Počkej, já jsem si úplně ztratil, jo, tady jasně. Tady je hlavní štráse od přístavu. Pohoda. Tak, já se tady jdu podívat za tady tím Frankem, protože on tam má občas dobré věci, já mám nějakých 60 nebo 70 opálů, jestli tam není něco dobrý na koupení. Wow, Swipul, kámo, kolik to stojí? 120, ty kráso, to je hrozně moc, ale je to Mythical Spear, a tady je Mythical Drekabow, Hunterbow jsem chtěl říct, oh yeah, increased range damage, heavier you are, ok, takže silnějším animákům tak to dává zvýšený damage, to je jako... Mazec, increase back damage when low health, ty kráso, jako tady tohle se mi mega líbí, jako se na to nemůžu ani podívat, to je docela škoda. Ale budu muset asi dělat víc těch kontraktů, protože
To je toto. Vy tam máte vždycky jenom, myslím, dva vám to dá na jeden den. Což je docela bída, ale jako zase by to bylo moc overpowered, že? Kdybyste si to. Tak, přemýšlím teďka, co my budeme dál dělat. Jestli si tady vylepšíme nějakou zbraň, já bych možná. Jo, ona tady na vylepšení tady této zbraně, tak už potřebujeme silnější věci. Čeče, to je docela bída. To je docela bída. A přemýšlím, že bychom si tady vylepšili. My tady máme kopu jako docela dobrých věcí. Třeba to kopí bych chtěl zkusit silnější, jo. Tady tohle to se zvyšuje v podstatě kopí, když máte okolo sebe tři animáky. Nebo zvyšuje se kritikální šance. Zvyšuje se rychlost, když dodžujeme. Increase attack after heavy finisher. To taky není jako úplně dobré. Varin's Axe, to je, tady tohle je našeho otce, ne? Myslím sekera. Kaš, je to ona? Mám pocit, že tady tohle je ona, ne? Nebo to je ještě nějaká jinačí? Mně třeba už dlouho nepadl nějaký luk. Pojďme se podívat ještě k normálnímu obchodníkovi, jestli tady nemá nějaký luk. Protože to by mě jako zajímalo, já nevím, proč se mi tady ukazuje to Elvis and Holger House, ale jo, sorry, tak. Mě zajímalo, jestli tady nemá třeba nějaké lepší věci, nebo luky, nebo něco takového, protože... Pěkně, vole. Tak. Viper bow. Not poison, but just as deadly. My jsme koupili Viper bow. Kurňa, tady má titánium, okej. Nějaké customizace, jasně. Ty tetováníčka. Kolik máme peněz? 3000 stříbrných, jo? Konečně bychom nakoupili tedy ještě nějaké tetováníčka, anebo něco na longshipu. Hele, definitivně koupíme ten look. Ať ho máme. Tady máme nějaký Royal Guard Shield. To určitě taky koupíme. Je to jenom za 5 kilo. Můžeme tady poprodávat nějaké trinkets, tak perfektně, mimochodem těch run máme už hrozně moc a já to neprodávám, možná bych měl. Is that everything? Yes, is everything. Jdeme pryč, tak. A já se chci tady podívat, co to je vůbec za luk, protože mi to tam nenapsalo, co je to za luk, jestli je to nějaký light bow, flawless bow, no jasné, my máme tady hunter a s tím se mi hraje úplně ze všech nejvíc, jako, nebo nejlíp. Tady tenhle ten je první luk, co jsme získali, tady tenhle ten je druhý. My jsme zkusili teďka lightbow. Dobře, takže tady tenhle to zvyšuje critical šance, nebo respektive critical damage, když dáváme do weak pointu, což já docela střílím. Hele, zkusíme tady tenhle ten vylepšit. Pojďme ke kovářovi, pojďme ho úplně vymaxovat. Mimochodem všimněte si, jak teďka vypadá, jo. Jako, nevypadá, je to vůbec on? Skaldivra, ne. Viper, jo, tady tohle to je jo, vyčkej, jsem koupil úplně jináčí luk, ale to nevadí, v pohodě. Tak, Viper Bow, jo, co tady tohle to, zvyšuje se critical šance každý hit až na 10. Když teda budeme střílet čistě jenom z luku. Jo, perfektní, okej, ukáž ten luk teda vypadá takhle, jo, ty krásu jako vypadá hodně dobře. A teďka pojďme ke kovářovi a pojďme si ho vylepšit, jako to chci vidět. Stejně tak bych se ještě chtěl podívat na ten štít, ten si dáme místo tady té sekery teďka, kde pak ho máme. Ten štít na tom obrázku vypadal docela krutě. Royal Guard, ty krávo, jako dobré skutum. Jo, tam můžu, ty krávo, však nám to zasahuje až do té košky na tom rameni. To je jako hodně pozitivní. Tak, nazdar Gunnare. Anyhow, you probably need something. Jo, on si tady stěžoval teďka, že toto, že se mu, že prostě mu je nějak smutno nebo co, takže. Tak, a pojďme tady vylepšit teda ten štít, no prvně vylepšíme tady tohle z toho. Nám se tady otevřou, jasně, pojďme. Změní se nabaj vzhled, ukaž to. A jo, něco jo, ale nevypadá moc dobře. Nevypadá o nic moc líp. A to nevadí. Tak ukáž, tady tohle se taky vylepšíme, tady ten štít. Já boom, kámo, tak ten vypadá hustě.
No, OK, pojďme do toho nasázet nějaké věcičky. A ten lightbow tak by měl střílet, myslím, hrozně rychle. Mám taky pocit, že... Ty krávo, jako ten vypadá, dáme a pánové, tenhle ten štíteček, jako to je... To je šídl, vole, jak prase. No výborně, ještě abychom se s ním tak rychle pohybovali, jak s tím minulým, no. Tak, já jsem tady, do tady tohoto, my tady máme atak zvýšený a tady teda, kámo, to má jenom 63 damage, to je hrozně bídné, ale my to ještě musíme vlastně, jo, my to ještě můžeme vylepšit. Já nemám železo. Dáme pánové, já nemám železo, to je prdeli. Jsme v kaši, normálně v kaši. Ukáž, já se jdu ještě podívat k obchodníkovi, jestli nemá železo, jinak jsme v kaši. A on tam určitě bude mě tak 2 kila jenom, to je bída. To je bída, tady tohle co jsem nečekal, já jsem nepřipraven normálně, já budu muset celý kent prohledat od železa. Ukáž, máme tady na staku 200, to je bída, tak. Hele, koupíme aspoň ty 2 kila, zkusíme to vylepšit co nejvíc, co to půjde. Ale jako lightbow, když ho vylepšíme, tak myslím si, že by mohl být o něco víc silnější, jak ten co máme, ten hunting bow, no. Tak, snad nalupal, perfektní. Mimochodem, všimli jste si, že tady máme jako v podstatě čínskou obchodnici v naší vesnici, jo, jako nechci nic říkat, jako větváci jsou vždycky jako nejlepší tady v těch prodejích, jo, Vizvíš a tady tyhle ty AliExpressy a toto, jako řekněme si na rovinu, prostě v Číně vyrábí všechno a tady ta paní jako je toho důkazem, tak, kde pak jsem měl ten luk, tady jasně. Ok, 120 a teďka už nemůžem, že, tak to je bída. Tak, tady máme teda ale kolik, tady máme 90 atak. A teďka už máme 75 a ještě můžeme třikrát upgradenout. Teďka nám to dá 6, což je v podstatě teda na 81, potom by nám to mohlo dát na těch skoro 90 a potom by nám to mohlo dát víc. V čem je lepší? Tady tenhle ten luk je lepší ve stunu, v headshotech je tady tenhle ten lepší. Tady tenhle ten teda se rychleji zase natahuje a jo, ještě tam můžeme... A co my tam můžeme ještě dát? Headshot damage, to bychom tam mohli trošku boostnout, to tam je. A co bychom tam ještě dali? Critical. Critical to dává samo o sobě. Stealth, heavy damage. Back damage. To ne. Stealth taky ne. Poison damage to ne. Možná bychom tam mohli dát heavy damage. Nebo ability damage. Nevím, co znamená ability damage, ale můžeme to tam dát, já to tam dám. A jednoduše, pojďme to vyzkoušet. Jsem velice zvědav. Tady ten luk by měl střílet hrozně moc rychle, že? Ukáž. Jo, jako to půjde, jako když se s tím naučím hrát, tak to docela půjde, mimochodem na tady tenhle ty šípy, tak máme toulec, kolik tam máme, 40? Vypadá to, že máme 40 na tady tenhle ty luk, což je docela v pohodičce. Každopádně, dámy a pánové, to bude asi všechno pro tady tenhle ten díleček, docela jsme vylepšili naši vesnici, já se tady ještě vylezu a podívám se, no, nebo já se podívám takhle tak. Pojďme tady za našeho havrana semrknout. Jak tu vesničku tady máme už poladěnou, ty vole, tak to je luxus, počkej, pojďme ještě víc navrch. No, jako řekněme si na rovinu, už ta vesnička vypadá jako docela obstojně, už bych to nechtěl, nechtěl bych na ně útočit. Ta longhala, ty vado, to je jako mega moc. Mně se líbí, jak tady máme, v podstatě až tady do tady toho údolí, tak máme všechno, ty farmy a tady tyhle ty věcičky, jo. Vlastně tak tady dozadu, jo, tak ty krásu. Dámy a pánové, to je všechno pro tady tenhle ten dílek, já vám určitě budu velice moc šťastný. Já vám určitě velice moc budu šťastný, když dáte samozřejmě palec. A jestli ještě nemáte odběr, tak si dejte odběr a já půjdu. Dámy a pánové, mějte se, zítra další díl a čau ahoj!